5 ženských duší, 5 štýlov. Pod týmto názvom usporiadali v polovici marca v Budapešťanskej slovenskej škole medzinárodnú výstavu, ktorá predstavuje diela Jany Melicherovej, Martiny Siládiovej, Evy Rehákovej, Beatrix Hruškovej a Ireny Prochádzkovej. Umelkyň žijúcich v Maďarsku, Česku, na Slovensku a vo Švajčiarsku. Ako vznikla a ako vyzerala vernisáž tohto projektu, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Děkuji Janě Melicher za pozvání. My jsme se potkali minulý prosinec v Kataru na mezinárodní světové výstavě umění, kde jsme si okamžitě padli do oka, bych řekla, a ona byla tak laskavá, že vymyslela uskutečnila tuto výstavu a pozvala nás sem do Budapešti, do této krásné školy. Moje obrazy jsou hodně barevné, snažím se dělat spíše figurální malbu zaměřenou na tanec, protože jsem kdysi i sama tancovala, miluji pestré barvy a vlastně jsem byla i tak učena akademickou malířkou ve směru postimpresionismu a expresionismu. Většinou vkládám ženy do své tvorby, i protože jsou v malířském umění trošičku usurpovány, tak se snažím je dostat do podvědomí a víceméně ženy jsou i trošku taková ta potřebná ruka v té domácnosti, ať co se týče dětí, rodiny, starostí a tak dále. Sice jsem vystudovala vysokou školu ekonomického směru, ale vždycky jsem chtěla malovat, takže asi posledních 5 let jsem mi splnil sen a už se jenom věnuju malování. Já se snažím jakoby trošku říci nebo ukázat mladé generaci. Vzpomínám si na sebe, když jsem byla mladá, takže jsem vytvořila speciálně asi 3 šaty pro tuto přehlídku módní, které byly vytvořeny přímo pro teenagery, aby se cítili v nich dobře. Uvidíte sami, bude to plné barev, volných siluét. Doufám, že se v tom slečny studentky budou cítit spokojeně. A více mě to začalo takovou drobotí, že jsem chtěla na každou vernisáž mít šaty ze svých obrazů. Motivy na šatách jsou víceméně kopie s vysokým rozlištěním vytištěné na látku a modely jsem si sama vymyslela a ušila.